Takže dobrý den, dámy a pánové, a teďka jsem tady u Šimona a budeme hrát Minecraft. Bro, ty jsi mě zhodil. Promiň. Já tak dneska tady budeme jako... No jo. Jsme se dohodli, že budeme hrát jenom spolu one block. Ne, mě to sejmlo. Sorry. Dobré, tak budeme hrát tady spolu One Block. Já mám 2 hlínou, sebe to nevadí. No, teďka budeme hrát spolu One Block, bude to naše nová série. A já bych mohla asi začít. A já skočím a ty znič bloky, jo? No jo, skoč, jako dolů? Jo. A znič bloky. Jo. Si to už? Nebo nejoinuj se? Jo, já nebudu dávat respawn a... Jo, až do kopu do hlíny. Dobré, já mám reklamu. Já to... Ej, reklama už skončila. Dobré, tak teď... Jo, tak už tam postav a já se joinu. Hop. A kdybyste se divili, že to má reklamy, tak to je fakeový Minecraft, protože my to hrajeme na mobilu a na tom právě to je úplně divný pohled. Jo, a taky tady Nomis má trošku zabugovanou verzi, takže ten Minecraft má úplně takový hnusný. Jeho mám úplně v normální prostě věci, jako v pravém Minecraftu, ale tady Nomis to má úplně zabugované, takže... Jo, proto mi to prostě nejde změnit na ten hezká textura, kdybyste se divili. Ale ty to máš v té hezké textury, to je dobré, že? A Nomis, jak budeš ničit, tak radši skakej, aby ses nepropadl. Ale se nepropadneš. Jenom. Já to tam šuter. Mám tady to, crafting. A nech mi nějaké dřevo nakrumpat, že? Jo. Tak počkej, tak já ti z toho rozcraftím. Ještě si všechno bereš. Ser. Tam máme čestu. Jo, tak. Já si něco z toho vykraftí. To asi vyhodím, že? Jsem té informace, co to dělá. Jo, asi to vyhodit, to ani nemám. Já jsem to získal z té čestky. Tak. Jo, a byli bychom oba dva rádi, kdybyste nám dali odběr. Jo. A odběr mě a Nomisovi. Vždycky, jak budeme spolu, tak buď natočíme druhý díl, nebo tak něco. Jo. Třeba, jak jsem to dal s jedním kámošem a jakože to stejné. Dobré, my jsme tam měli cave, a já jsem na to nebyl připravený a tam prostě přišli zombíci a úplně zhodili. Takže si už na to budeme dát pozor. Chceš něco vykraftit? Mám dřevo. Já mám taky, já mám 8. Já jsem si vzal z čestky. To máš dobré, že to víš v originálu. A ty máš... Sorry! Já jsem chtěl kliknout na ten. Hell no. Ne. Co jsi měl u sebe? 8 dřeva. Tak je dáme. Dej mi plus to. 6 ti dám. Dobré. Budeme si muset dávat pozor, no. Jo, čekaj. Jsem teda do craftu, teda do inventáře. Dělej. Dobré, dík. Trošku to trvá, dobré. No, mám ale docela 6 hlínek, to bych to rozšířil. Honzo, chceš něco hodit? Asi no. Čekaj, já dám taky menší dáreček, je? Potřebuji ještě jedno dřevo. Jo, tak no. Normální dřevo. Máš dárek? Díky. Máš kolik? Jedno dřevo? Jo, potřebuji jedno dřevo. Dík. No. Já tak jedu kopat, jo? Jo, kopej. Nechápu, že to vždycky kopu já a ty to bereš prostě. Já jsem prostě dobrý. Ta hra ví, kdo je prostě dobrý. Když tak mi hoď potom hlínu. Kdybych postavil na jednu stranu, bychom měli barák, ten, kde jsme se schovali, já mám reklamu. No a na druhé straně bychom měli prostě na zvířata, jakože... Všem teďka budu kopat já, jo, třeba. Dej mi ještě jednu hlínu, dobré. Já se bojím, že se propadnu. Je super, tak úplně. Já u té cavey musíš dávat pozor, bo tam jsme měli dripstone. Ne, no prostě reklama ten amet. Dobré, reklama už skončila. Já musím postavit, udělat krum. Yes, sapling. Já mám. No, nedávej ho, no. To tam budeme, no jako dej ho. Nevadí. Ale kolem toho obecná vejde, bychom tam to padali sampling. A jo.
potom dávám do česky. Bych třeba spadl nebo něco. To mám jen ty základní věci. Nic nemám u sebe. A neber mi, jo, rozdělíme tu čest, ne. Ne, to je jedno. No jo, abys mi, To až potom, máme zatím jenom jednu čestku. ne, abys mi zase nebral chleba. Hodíš mi hlínu? Já zatím Ty u sebe- nemáš krumpáč? Nemám. Ne? Mm. Chytej. Ne, to jsem nedělal zavolat tak blízko. Dobré. Chytej. Dobré. Mám krumpáč, je dobré. Taky udělám. Tady na něho nemám dřevo. Tu potřeba uchovat. Jo, já vím, no, to je Co to. bude mít polívky? Já vím, no. A tak to nemáme. Vidíš, jak vidím? Jaká pozlacena. Má na sobě zlatový. Promiň, kravičko. Ale já už jsem na ně zvyklý. To jsi neviděl. Je úplně centimetry. Pojď sem. Pojď sem, počkej, musím nějak nalakat. Nespadni balíku. Dobré. Mám si pro sebe krumpáč, dobré. Mám balík se na to rozkraftím. Já už to rozkraftuju. Pojď sem. Ne tam, ne tak moc. No. Udělej si kožené, ale tu jednu nechej. Ona jedna spadla. Kůže? Ne. Jedna krava prostě spadla. Ty jsi teďka vzal. Teďka jsi zabil. Co to meleš? Co? Co to Dobré, meleš? jdu kopat, bacha. Dobré, já si jenom do čestky radši věcí. Další. Další. Můžeš teďka jednu zabít? Dobré. A ne, zabij tu novou. Je Tak teda na tom. Ne, počkej, já ji nemusím nalakat. Dobré, můžu? Jo, zabij. Jedna. Pojď sem, mě nevidíš. A teďka druhá. Teď ona spadne, ale. Jo, Tato stará, ona je hodná. Honzo, kolik máš kůže? Jednu? Jo. Můžeš si udělat kožený armor? A kolik máš? Okay, no. Dáme do české, budeme skladovat. Já jsem ti dal do inventáře. Je. Jenom taky do čestky věcí, kdybych Já spadl, taky si tak... udělám kožené boty a potom ty, jo? Jo. Já jsem teďka úplně zapomněla, že vlastně natačíme, že? A jo. Tady to je blok pod čestkou? Ten, co těžíme? Jo. Dobré. Až hlavně ten grass block nekopej. Je, bo to nám bude dávat to. A co s tou ovcí, ale? Nic. Jo, ona nezabil. Jsi zabil? No. Nebo ona potom to... Bo jak jsme se dostali k té kejvce, tak nám nepadla ani jedna ovce. Okay. Pro vlnu, chápeš? Hm? No to je dobré. Já myslím, že to má byl. Aha. Trošku menší. Dělej, kopej. Dobrá, Ještě tu texturu fakt máš hnusnou, no. já vím, no. Prostě to nejde, že změnit. Ty máš prostě hezkou, hej. Nekopej. Mám reklamu. To jak si mi zničí krumpáš. Ona skoro spadla, ta krava. Honzo, ty všechno bereš. Tak já jsem stealer. Mrka, jdeš, kravo. Černo. Asi. Co dělá ta krava? Ona opět zhebla. Jí poslal nějaký demogorgon, kamu. Ne, to je ona tím. Nekopej. Dal. Tu zabiju. Ježíš, dal. Ovce. Dobrý. Já zabiju jednu. Ne, to je dobrá, že? Co děláš? Ona vedla, že tam skoro naš. Ty vole. Můžu jí zabít? Tuto? Jo, já jsem zabil. Jo. Zabij. Ona spadla. Jsi babišuk. Dobré, tu seru nechej, Je. Ona hodná. Dobrá, tak je. Mare, tak pozor. Kopej ty, jo? To ještě kopám. To je to padlo. Nepadej. Ne, Nepadej. spadlo dřevo. Co to je? Pojď sem. Kulíčeku. Švísko. Hlavně mě nezhodil. Švískou. Dobré. Rozkraftuju. Jestli mám ten bomil. Okay. To je 18 bomil. Dobré. Hodně dřeva. Čestka. A to je grass block, co nám bude rozšířovat toto. Ne, co jsem udělal. Zapomínám, že se shiftem nemůžu prostě jít zmáčknout craft. Čau. Čau. Nemáte tu tmu? Ne? No. Tak víš, co má být. Aha.
Bro. Tak to vystříhneme. Sakra, jaká to je minuta? 10 minuta. Okay, skoro 11. Jako fakt. Jo, protože já jsem si to vlastně stříhal, ty reklamy. A jo, já ne. Já mám 18 bounů, jak to dám. Já mám nějaké maso, se bude hodit. Tam ani zrobí, nebo jsme neměli tolik slámy. Teď zasadím tu travu, aby... Jdu rozšířovat. Víš, že teďka kopema. Tady budou ty krávy, jo? Okay. 1, 2, 3. Jo, to bude stačit. Ne. Tak, 4, 1, 2. Kámo, já jsem měl prostě tak normální hlína. Hop, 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 hop. Že jak to tu vyplníš? Co děláš? Dobrá, vyplň to. More krávo, ty chceš spadnout, more. Dobrá, jo, to máš tak, jo? No nic, tak jdu udělat ty kodivy. To se chvíli rozroste. Čiže já udělám o trošku větší tu lánu. To je malinko, to je. Udělám ty flintstone. Nebo, jak to říct. To je jedno, že to bude z něho dřeva, ne? No, nevadí. Teď mám reklamu. A 5 sekund nebo, dobrá. Bacha. O té, jo. Tady to udělám. Co ještě, když bude malá. Počkej, mám Bedrock edici, nebo jo, Bedrock? Jak víš. Nebo vím, prostě byl jsem dobrý. Jo, Honzo, a teďka neotevírej dveře, no prostě projdeš kolem. Reklama. Dobré, jsem to skipnul. Takže co? Mám tu tybu milovat stromy, aby vyrostly už. A jo, tak jo. Dobré, jeden. To má těžší. Na ty, jo, na ty. Zemiau! Víš, to bereš. Kravičko. Já vezmu slamu a já ji nalakám, jo? Okay. Ty se na mě koukáš, ty vole, kdyby mě chtěla zabít kravu, more. Krava černá, more. A seš v pasti, more. Neodejdeš? Dobré. Nechám, až to spadne. Spadlo, bo nedržím shift. Proč ta krava nespadne, jako? No, jako jo. Kde jdeš? Kde jdeš? Ona tam neprojde. Ona by sama nespadla. Nevíš. To jsem tu prošel. Ty píš, já jsem dobrý. To nevíš? Nevím. To vím od začátku hry, hej. Že si projdeš. Dobré, už jdu. Ty furt ta čestka, kamo. Tak já nekopu, já jsem tu našel řádný. Jí, srdíčka. Chceš? Ty asi nejíš, že? Ty jíš semínka. Honzo, víš, že můžeš dělat i toto celou dobu? Co? Jo. Jakože nemusíš jen přes skrýle. Okay. Takhle se, tomu se říká božek stavitel. Takže slepičko, půjdeš tam, prosím? Nechoď třikrát, tak si spadla, no. Ty jsi... Ne, normálně, ale... Já potřebuji ještě 2 ty bloky. Tak vypadá. Já vlastně něco slyším. Ještě má sestra. Už vám to nepřišedíme. Mě Pavel ten z Diana má, to je dobré. Tak zácný. Nevím, jestli zácný vlastně. Za Filip zlomí sekírka, protože sekírka umí ničit a je hlínu, protože se tak rychle ničí. Ty budeš čekat hodná slepička, že jo? Půjdeš tam, že? Že? Půjdeš? Já pro ně udělám asi samostatnou Čo, otevři. Otevři? Neběž? Ty padni, more. Běž tam. Dobré, špatně. Rozpadl sapník. Ty udělat ten plot, jo? Okay. Máš vůbec nějaké dřev? No? Mám hodně dřeva. Hlínu, sorry. Jo, 23. Jo, že mi dáš, já potřebuji prostě píšu dělat. Dobré. A ne, to budeme mít úplně stejné ohradky, more. A chápeš, jak to budeš plnou krmit? Já vím, prosím, že můžu udělat plný ohradku? Normálně, jak budeš krmit, jak slepice se krmí semínkama a ta slamou.
Maritě. No. Maritě, ale No. já vím jako, že jo, ale chápeš. Je to prostě také není nejlepší. Raz, dva, dobré. WTF? Mě furt do inventáře skakají jen tak prostě ty saplingy. Maritě, ani ne. To je z toho listě. Ovečko, půjdeš tam taky, že? Jsi hodná. Halo, půjdeš tam? Prosím, já tě nechci zabíjet. Půjdeš tam? Jinak budeš v pekle. Jo, to třeba nějak otevřít. Moredik. Jdeš tam, než vyleze ta slepice more černá. Běž tam. No, jo, ty tam jdeš dobrovolně. Ty jsi hodná. Dobré. Dobré. Do prkna. Ty jak to vyřím. Takže kam tipka ti dělala ještě větší na schvaly, ale teďka jí to vadí 5krát více než tobě, kamo. To jsou prostě ty sestry. No si. Ty půjdeš taky, že? Co to máš? Že ty půjdeš. Jo, druhou kravu tam musíš naspat, aby jsme mohli dělat šuky. Co? Jsem neslyšel. Pojď sem, kravičko. Pojď sem. Tak ty Zavří. Ty Ty vole, ty jsi taky kokot. Ne, tak teda zase ne, že, more? Hop, dobré. A jak vylezeš ty, hej? No, zavří. Dobré. A jak vylezeš, hej? No, ani. Upadni, more, švískote. Ta slepice mě docela stará. Dobré. Počkej, já namnožím. No taky, já myslím, že přemístím tu slepici. A proč zas? Nebo tam budeme mít ovce. Proč? Nevím prostě. No. Šemky. Ještě, to bude manažerna, more, vám říkám. Ty už nejdeš? Ty už nemáš chuť na to? Ty taky ne? More. Ty nechceš? Máš partnera, ale budu. Partner. Dobré. Množírna. Dobrá. Potřebuji nějakou tu hlínu, hej. Máš 10 hlíny v česce. Mám nějaké to dřevo. Vomil. A saplík. Toto. Raz, dva. Tak. To postavil takhle, hej. To nevadí, že tam budou mít uprostřed ty kravy stromy? Proč bys to asi dělal? Protože jsem normální člověk. Tu kolik mám těch saplingů, to furt roste a roste. V mým inventáři, more. Je tady. To dám jít do čistky. A proč kam, hej? Proč třeba do To ohrady? budu mít třeba to prostě, chápeš, musíte mít trošku čistého vzduchu. Ježiš, no to byla šitá. Ne, tak prostě není místo prostě. No vyrostni. Chceš vyrůst. Ty. Nějaký malý, more. Kde si tam máš zapotí? To vypadá vtipně. Hahaha. Počkej. Co si dělám? Potřebuji tu hlínu. Dionoma? To asi nepůjde. Je to Ty kde? tím nešetříš, hej. Ty vůbec tím nešetříš. To, hej Honzo. Křu leží, more. Já? Žádný šlofík, more, dneska. Žádný šlofík dneska. Šo, já bych to šel propojil. Kam, bro, to prostě nejde zavřít, mi nejde zavřít reklama. O jo. To by to... Zase mám reklamu. Oba dva máme reklamu. Tak je to nemáš, okay. Teďka bych to asi už skončil. Já už jsme to docela hrali docela tak 22 minut, myslím.
A pro první vlog by to bylo docela jakože všechno. A zase budeme potom natočit třeba druhý díl. Jo, a já jsem už teďka v lobíčku, takže protože mě to už líbilo, takže toto bude pro toto video všechno a u dalšího videa.